Jako vidím, Míšo, jako. Není ani vidět. Ty kráso. Tak je dobrý, ale dobrá konta. A takový jak sanec mě ohodil to, když jsem šel z praxe na nádraží. Fakt jo? Vlastně jsem mohla všímat, tričko to samý a okolo tady jsem měla rifle na sobě, to jsou byly tak těžký, a říkám ty vole. Píčo, a koukají úplně hůně. No. A já jsem pospívala na nádraží, aby to zničilo i deští, takže jsem mohla u nádraží vyhodit. Jak to já vypadala, jo. Ještě jsem dala na větračky, ty vole. No, to jo. Tak, dobrá sranda. Ty prší, ale. Ty vole. Úplně moko. Úplně moko.